dalšího pokecu s Barčou a tentokrát máme čerstvého mistra České republiky, a to Scruffyho. Ahoj. Čau, čau. Tak Scruffy, prostě vypadáš trošku unaveně, tak mě by zajímalo, jak probíhalo včerejší oslavování. No, probíhalo docela zodpovědně. Šli jsme s klukama do baru tady v Brně a zapíjeli jsme jak teda moje vítězství, tak ještě Standovy narozeniny 30. Takže do 4 do rána jsme byli v baru a moc jsme se nevyspali, teda ani jeden, si myslím. Vážně pil, nebo jaký je tvůj alkohol? Rum, pili jsme Cuba Libre, měli jsme tam asi 5 nebo 6 kýblů na tom stole, takže všichni byli spokojení, všichni jsme si shodli na tom. Špatně? Už ne, teď už mi špatně není, bolela mě teda hlava ráno hrozně, ale teďka jsem si teda trošičku odpočinul a je to lepší. Máme další otázku, máš holku? Nemám, začalo mi to vyhovovat popravdě, no, jako žádnou nehledám, teďka užívám si mládí. Jak si ti líbí holky? No, musí být hodná hlavně, nesmí mě třeba moc jako trápit a tak, protože měl jsem i nějaký takový jako takový horší zkušenosti s holkama, prostě chtěla mě mimo pro sebe třeba, že takový takový. A to já zase nechci, no. Tak to máš ještě prsa nebo zadek? Asi zadek. Mě zajímá, jakou knížku jsi naposled přečetl a kdy to bylo? Knížku? Nějaký návod asi to byl. Protože knížku naposledy asi nějakou povinnou četbu na základní škole už si nevzpomínám. Jaký máš 3 dobré vlastnosti? 3 dobré vlastnosti? Tak jsem vtipnej určitě. Krásnej a jsem dobrý v Hearthstone. A tři špatný? Po včerejšku jsem zjistil, že asi neumím pít teda. To je zlý. Míme. A potom teda s těma holkama to taky není žádná sláva. No a třetí nevím, možná žádná není už špatná. A můžeš vařit? Uživím se, ale je to takový jenom těstoviny párky, no. A naposled, nebo na závěr, to má takový úkol, jestli nemůžeš pak mimo přivést bebe. Takže 3, 2, 1, teď. Ne. Tak to je od nás všechno a vidíme se zase příště. Ahoj. Vy jste ale hrozný, takhle mě tak taková otázka, že jo? Ona by chtěla jenom pro sebe, jo? A to já nedám.